Zdravíme všechny posluchače CJ Rádia tady z Pražských Vinohrad od nedaleko studia Rádia. A já musím říct, že dneska se mi při dopoledním freši stala taková nepříjemná věc, že mi zavolala Káťa s Ondrou a ve slabší chvilce jsem jim podlehl jejich sázce a sázka byla taková, že se musím proběhnout na IPák jenom v trenkách, v ručníku a tady našich barvách CJ Rádia. Jelikož máme dneska letní krásný den, slyšeli jste to i v našem vysílání, tak to vůbec nebude problém. Já se na to těším, my startujeme auto a jdeme na to. Zůstaňte sami.